Ahoj, opět se vám hlásí doktor Rozec s dalším videem ze hry Hearthstone. Budeme pokračovat naší aréně, která se vyvíjí docela dobře, 8 výher. Kdo by to byl čekal s takovým dekem? Zvlášť s dekem vytvořeným mnou, který s tím vůbec nemá žádné zkušenosti. Máme asi štěstí, spíš máme štěstí, tak bych to viděl. Uvidíme, zkusíme to znova. Já jsem se měl podívat, co tam je všechno za karty, protože jsem to zapomněl, nahrával jsem to, je to... Jak dlouho? 5-6 dní. Jasně, máme nějaký... na kolo jedna hry, Worgen, Infiltrator, jenom jednou, Mirror Image, to se nehodí na první kolo hrát, tý na prd. Enneatron, jasně, Micro Machine, máme jedno Secret, teda vlastně Mirror Entity. A chybí nám late game, no, jako nemáme tady žádnou velkou potvoru na ty poslední kola, máme největší potvora, je vlastně jakoby Spectral Knight, Stampede, Goro, není úplně, to se spíš hodí tak jako nějak do prostřed hry, no, tak uvidíme, jak to půjde. Ono samozřejmě v té aréně to funguje trošku jinak než na žebříčku, tam si samozřejmě ten deck uděláte tak, jak chcete, tady hold musíte pracovat s tím, co vám to nabídne a co máte k dispozici. Ahahaha, mák proti mágovi, to vždycky miluju. To je úžasný. A jdeme první a máme úplně úžasný výběr zase. Takže všechno pryč. I když tento on jsem si chtěl nechat, ale jakhle bude větší šance, že něco získáme. Druhý kolo Unstable Portal. První kolo nemáme vůbec nic. Hello. Je slušný, aspoň pozdravil. To už se dneska taky moc nevidí. Dobře, druhý kolo Unstable Portal. A jo, proč ne, potřebujeme miniona. Šup, co máme? Kraba. Co je s tím krabem pitomým? Teďka donutíme hrát Fireblast. Ale uvidíte, zahraje Fireblast na Worgena. No jasně. Nemá co hrát. Teď otázka, je to dobrý, je to špatný? Jo, on třeba by měl něco, co by mohl hrát. Ale zabít toho kraba tím Fireblastem, zabít toho Worgena tím Fireblastem je třeba moc nutkavý, nevím. Já si říkám, že prostě má miniona sice nějaký, ale říká si, hele, tak můžu ho zahrát příště a teďka mám šanci zabít, že jo, 2-1 Worgena. Sice jako 2-1, jasně, to není zase žádná tak velká hrozba. Může ho zabít v podstatě kdykoliv tím Fireblastem, ale možná nemá co hrát. Možná neměl co hrát, no, za dvě many. Tohle mě trošku ovšem vadí, no. to je špatný. Tak, naše možnosti. Violet Teacher. To vůbec není špatná možnost. Anebo Gnomish Inventor. Kdybychom zahráli Violet Teacher, tak máme dvě kouzla. Tohle si zatím necháme třeba. Ale můžeme příští kolo zahrát Mirror Entity, nebo respektive můžeme zahrát Sorcerer Apprentice Mirror Entity. A dostaneme 1-1. S tím Gnomish za 5 many pak nemáme nic, takže to nevyužijeme. Takže to zahrajeme takhle. A budeme doufat, že nemá ovci nebo fireball. Protože to jsou samozřejmě za 4 many kouzla, kterýma může... Má. Jasně. Au. A zabijeme ještě kraba. To je skvělý. A vzhledem tomu, že já nemám žádnou ovci, tak je to špatný. Je to špatný. A je špatný i to, že my teďka nemáme... Máme 5 manů. Tak co můžeme zahrát? Můžeme zahrát Sorcerer Apprentice a pak za 2 many Mirror Entity. Zase nám zbyde 1 mana, kterou nevyužijeme a Sorcerer Apprentice zemře okamžitě. I když pokud by ho... On zahraje kouzlo. Takhle, pokud by neměl kouzlo, tak do ním půjde tím Flamewalkerem a zůstane mu jeden život, my to pak můžeme příští kolo dorazit Fireblastem a zahrát Arcane Nullifiera.
ale bude hrát nějakou potvoru, tak máme Mirror Entity. Tak to zahráme takhle. Uvidíme. Pet Money může být Sludge Belcher, nebo může být jiná taková větší potvora za Pet Money. Pokud zahraje něco většího, to by bylo fajn. No jako v uvozovkách fajn, protože je problém, že on má mírnou převahu na boardu a má velkou převahu, co se týče karet v ruce. Mám jenom tři, on jich má 8. Takže má daleko větší výběr. Takže teďka přemýšlí, co je to za secret a jestli zahrát kouzlo, nebo jestli zahrát miniona. Protože to může být duplicate, může to být mirror entity, může to být vaporize. A je to duplicate, teda mirror entity, takže máme taky vlastní mikromachine, kterou on okamžitě zabije, si myslím, tím flavewalkerem. A on to udělá takhle, on má ještě mince vlastně. Aha. Ale mu ještě zůstala mince, to je parchant. A to je krásný, tak to se nám vůbec nepovedlo. Problém ovšem je, že nemáme jak se vypořádat s tím mikromachine. No, máme. Uděláme tohle a Fire Blast, což je 4 many, zbyde nám 2, ale už nic nemůžeme zahrát. Ale problém je, že tam ten mikromachine bude příští kolo. 3-2, pak 4-2. To narůstá strašně rychle, každý kolo. Nejenom jeho kolo, ale každý kolo. A může tomu dát nějaký buff, cokoliv. A bude to mít najednou víc života, já se toho nezbavím. Takže já bych se to asi rád zbavil teďka. Tak jo. Můžeme se toho zbavit. Bohužel nemáme co hrát, to je ten problém. Má velkou převahu na boardu a my nemáme za stolik věcí, kterými bychom se mohli zbavit těch jeho potvor. Nemáme Frostbolt, nemáme ovečku, máme jenom Fireball, máme dvakrát Flamestrike, by se hodilo. Problém je, že může mít Counterspell. Máme Fireball. Mirror Entity. OK. Jo, asi jo, Mind Control Tech. Dobře. Tak síly na boardu se vyrovnaly. Lehce, jako aspoň počtem minionů. On má tohle z toho mága. Blast Mage. Goblin Blast Mage. Vytraduje? Ne, on půjde, on má nějaký Fireball a Frostbolt, jasně. To je nechutný. Ach jo. Ten Flamewalker, ten mi dal zabrat, tenhle ten parchant. Tam jsem prostě na něj neměl odpověď. My nemáme žádný ani silence, nic prostě. Není silence, není ovce, není... On se nezdá, ona se ta karta nezdá, ale jakmile má ten člověk v tom deku docela dost kouzel a vyhrajete nižší miniony, nebo jakoby levnější miniony s méně životy, tak to mizí rychle. Zvlášť ten mák, ten si ještě dokáže pomoct kouzlama k tomu. To je skvělý další mák, a je to ten samej? Morpher, ne, dobrý. To nebyl ten samej. A já si to nechám. Arcane Explosion, kdybych chtěl hrát něco velký, větší, jako něco s málo životy a hodně toho. Worgena jako první věc. Coin Violet Teacher. I když Coin Violet Teacher, to je na prd, protože je právě Violet Teacher a pak Coin to chce. Využít to kouzlo, že jo? Protože já nemám kouzla, já mám dva Flamestrikey, ale ty, než se k ním dohrabu, tak už je konec. Mám Fireball snad jeden? Možná dva? A... Co tam mám dál? Mám tam Mirror Entity a... Toč vše. Jo, no a to Arcane Explosion, no.
4 kouzla? Možná 5? To není zas tak úžasný. Tak co? Co pak? S čím se na nás vytasíš, Jaldos? Příští kolo? Co příští kolo? Nemůže se rozhodnout. Příští kolo možná, teďka přemýšlím, odkrýt Vorgena, ne odkrýt ho, protože bude mít 3 many a bude lákavý ho zabít toho Vorgena, že jo. Ale tím přijde o 3 many, bude mít, vlastně zbyde mu 1 a za 1 nic nezahraje, za 3 už může zahrát takovou větší potvoru. Jo, odkryjeme. To jsou moje experimenty s tím, jak se dostat do hlavy tomu druhému hráči. Ne. Oh, ok, zahraje Death Warda. Jo, chápu, Death Ward je lákavější, než zabít 2-1 Fireblastem. To jako každopádně. No. Teďka můžeme coin Gnomish Inventor? Jo. Potřebujeme něco, čím můžeme šít do toho Death Lorda, aniž by to umřelo, což Fairy Dragon umře, ale Gnomish ne. A Violet Teacher hrát. Ale jo, mám ještě jedno kouzlo, Mirror Entity. A nebo jo, zahrám si Violet Teacher. Příští kolo Gnomish Inventor. Jo. Tím půjdem do toho a Enneotrona necháme, tomu necháme ten Divine Shield, aby ho ještě nezabil. Příští kolo bychom se mohli vytasit s Mirror Image, i když ten Gnomish Inventor a tak nic, no. Tak to se nepovedlo. Gnomish Inventor... A nebo Fairy Dragon a Micro Machine. Fairy Dragon a Micro Machine. On má 5 mana, takže to bude další taunt možná. Sludge Belcher nebo něco. Fairy Dragon, nebo může zahrát kouzla, může mít Frostbolta, může mít cokoliv. Asi toho Flamewalkera. A můžeme zahrát, když zahráme Fairy Dragon, on... Bude muset zabít tohle, to bude mít 4 života. Fairy Dragon to pak stáhne na jednom, my to zabijeme Fireblastem v příštím kole, zbyde nám 3 many a nemáme co hrát. Ale když zahrajeme Gnomish Inventora, tak to bude na prd. Ale zahrajeme to takhle. A je to Micro Machine. Autočit nebudeme. Točit nebudeme. Já jsem přemýšlel, jestli tam nedát ještě ten Mirror Image, aby měl ještě další zeď, přes kterou se dostávat. Micro Machine může zabít Frostboltem. Nebo něčím takovým. To samozřejmě to je možný. Bych musel top decknout. Protože mám takový pocit, že ho neměl doteď. Si myslím, že už bych ho asi, zahrál. I když proti čemu, že jo? Water Elemental. To je přesně proč mě štve, že nemám víc, že nemám ovce nebo Fireball nebo něco takového, protože za jednu manu tam nemám nic, kromě Mirror Image a Vorgena, takže my si zahrajeme Gnomish. A teď jsem to úplně posral. Jo. Totálně, úplně jsem zkazil tu hru, co jsem chtěl udělat. Fuck. Ale musíme to zahrát teďka takhle, no. Protože jsem to totálně pokazil. Jaj! Chtěl jsem to, no. Chtěl jsem zahrát Fireblast na toho. Prkínka zelenýho. To tak, když máte vymyšlenou
už nějakou hru a pak to na poslední chvíli změníte a je to... Ach jo, to dostanu. Mind Control Tech, to je bomba. Ještě mě zabije. A teď se bude hodit Mirror Entity. Azure Drake'a... Na to ne, to protože má jenom 4 života. Ono sejme tím elementálem a dorazí Frostboltem. Když zahraju jenom Mad Scientista, tak mi ho taky hnedka zabije. Ale uděláme to takhle. Se nic lepšího hrát teďka nemůžeme. Uděláme to takhle. Co by se stalo, kdybych zahrál... Tak jak jsem to chtěl zahrát. To znamená, nezahrál bych No Mission Inventora. Zahrál bych jenom Mirror and, ty tonty. A zahrál bych Fireblast, to znamená, zabil bych toho. Dostal bych možná Mind Control Tech zase. On by pustil Blizzard. Mind Control Tech bych přežil o jedno. A nepřišel bych o No Mission Inventora. To by byla lepší hra asi. Musíme vyčistit board. Boom, boom. Boom, fireball. Asi jo. Asi jo. Navíc potřebujeme zase nějaký miniony nazbírat. Máme jenom 2. A navíc Azure Drake docela rychle chcípá na všechno skoro. Jungle Panther se hodí, i když je to jenom 4-2, tak aspoň má stealth. Problém je, že samozřejmě umře, jakmile on pustí Blizzard, jakmile pustí Flames Strike nebo něco takového. Nebo bude mít plus 1 spell damage a stačí blbá Arcane Explosion. Tak, co zahraje? Teďka máme Mirror Entity, takže... No Mish, tak to je... To je blbý. Jsem čekal něco lepšího. Ale můžeme zahrát Azure Drake aspoň. Co pak máš dál? To jsi měl zahrát, to by bylo trošku lepší, no. Azure Drake už zase vypadá docela blbě teďka. Stampeding Kodou? Stampeding Kodou, zbavíme se aspoň toho pitomýho No Mission Ventra. Stampeding Kodou a... Panther? Protože příští kolo Panther do Yetiho s Fireblastem? No, to bude docela takový flamestrikeový ten board pak. Já už bych teda rozhodně pak ten flamestrike použil. Nebudeme ho hrát. Nebudu ho hrát. Máme málo minionů, máme strašně málo karet v ruce a kdybychom ztratili ještě Pantera teďka ve flamestrikeu, tak je to blbý, no. Je to špatný už pak. A už bychom se nedokázali dostat zpátky do hry. On má strašně velkou převahu karet v ruce a my máme jenom 3 z toho. Arcane Explosion je v podstatě nepoužitelná. Skvělý, ještě má tohle. No tak to. No tak dobrý, takže. A, ne, počkat, Wait a minute. Boom. Samozřejmě
Takhle. Zabít na Jugglera nebo MechWar Pro? Za jednu manu už konečně, ale nemůžeme to zahrát, protože nemáme už ani manu jednu. Na Jugglera, ten udělá víc damage než MechWar Pro, sice MechWar Pro on mi ho pak zabije. Dáme. A můžeme, sakra, teďka můžeme už. Vyplej 25 damage na MechWar Pro. To budu litovat, To je občas těžký, no. Občas musíte třeba hodit pitomej fireball na nějakou malou potvoru, která se samozřejmě, která za to na první pohled vůbec nestojí, ale ve výsledku hraje třeba daleko větší roli pro toho nepřítele, pro ten jeho deck. A vy tomu musíte zabránit. A jedno, že třeba zabijete potvoru 3-2-2-3 fireballem, který dělá 6 damage. Ten výsledek, jako kdybyste ji nechali naživu tu potvoru, tak může být daleko horší než to, že použijete fireball na takovouhle malou potvoru. Kolikrát lidi nechávají levný miniony některý naživu. Vyčistí board a fireblast. Kolikrát lidi nechávají takový levný miniony naživu, protože si myslí, jo, tam nehrozí žádným nebezpečím pro mě. Au. No, dobrá zpráva je, že máme jak si s tím poradit. Špatná zpráva je, že pak už nemůžeme nic hrát. Ale myslím, že ta dobrá zpráva je lepší. A můžeme zahrát ještě Fireblast. Ne, můžeme zahrát vlastně toho Acidic Swampus, protože zabijeme prvé venturkou. Tohle bude stát 4 many. A zabijeme tohle. Tak. Dobrý. Co máš? Blbý je, že já mám ne. 7. Něco. To není něco dobrýho vůbec. Když tam půjdu s tím... Mě ho zabije hnedka. Bylo lepší tam do toho... Ale, dvě možnosti. Zahrát Spectral Knighta a asi když se vám půjde do něj, zbyde mu 4 život. Spectral Knight, když ho pak vytraduje, tak Spectral Knight ho zabije. Ale přijdeme o silnou potvoru, v podstatě naši nejsilnější. Nebo zahrát Jugglum Panthera, který zůstane ve stealthu, takže ho nemůže zabít. Nejspíš. A s ním pak vytradujeme. Pokud nemá nějaký heal na něj. Nebo něco. Nebo nemá způsob, jak zabít našeho Jungle Panthera, jako Blizzard, nebo Flamestrike, nebo něco. Tak sejmeme toho golema. What to do. Tak co, máš jak si poradit s mým Jungle Pantherem? Nebo nemáš? Co by mohl mít? Frostovu ještě. Může ho zmrazit. Zombíčou. To je fajn, se aspoň vyléčíme. Nemá, jak si s ním poradit, což je super. Flamestrike. Mám do toho jít. Ty bláho. Co máš? Fireball?
nějaký kouzlo, něco, něco, nějaký spare part možná má, i když spare part použil vlastně. Když použiju Flame Strike, on už nemůže zaplavit tu hrací plochu minionama, jako, no, i když může mít Arcane Brilliance ještě, nebo použil jedno, myslím, že, nebo dvě. To je těžký. Ale lepší mít miniona na ploše. Ještě nás to vyléčí. A nebudeme používat spare part použijeme na Spectral Knighta. Spectral Knighta naštěstí nemůže zabít fireballem, ani nemůže z něho udělat ovci, protože na něj nemůžou být použitý kouzla. On měl toho, počkej, byla to první karta nebo druhá? Secret. Ne, on má, jestli tam má Mirror Entity. Malýho miniona. Ano, tam je malý minion. Mirror Entity. Naštěstí ale nefunguje. Jo, jenže ten Parchant to udělá tak, že půjde do toho. On nevytraduje 4-4. On vytraduje 2-2 a pak donutí mě, abych vytradoval já to moje 4-4 za tohle. Takže to uděláme takhle. Abych ho pak zabil Fireblastem jenom. Když vytraduje 4-4, tak OK, dobře, mám furt 3-2, ale když vytraduje 3-2, tak já ho zabiju, dorazím Fireblastem. A nebude moc. Nebudu muset tradovat tu svoji 4-4. Tak nakonec takhle. Jít do plnejch. Ono už v podstatě není. Taunt ještě si necháme. Ono v podstatě už není proč se držet zpátky, no. A furt může mít Flame Strike, no. Ale pak by neměl stejně jak dorazit toho Spectral Knighta. Nemá Flame Strike. Má Knife Jugglera. Já jsem přemýšlel si vytradovat Knife Jugglera s tím Spectral Knightem, ale nebo prostě zautočit Spectral Knightem na Knife Jugglera, ale potřebuji udělat trošku víc damage do něj. Rychlejc. Máme taunt, takže přes něj nepřejde. To by musel mít ještě kouzlo nějaký. Musel by mít Flame Cannon, nebo musel by mít Dragon's Breath. Aby ho sejmul. Čím by samozřejmě... A druhýho Knife Jugglera. OK. Půjde do něj. Ještě kolo uděláme 8 damage. Zbydou mu 3. Problém je, jestli nemá náhodou toho heal bota. To by byl průser. S tím musíme počítat. Druhý taunt. Otázka. Ne, uděláme to zase stejně. Pokud nemá jak se vyhýlovat, tak je příští kolo mrtvej, nebo pokud nemá Ice Block, nebo Ice Barrier, nebo něco. Nebo Taunt, samozřejmě. Tím by se taky dokázal. Teď záleží na tom, kdo bude mít lepší karty, no. Což mě docela děsí, teda. Když vidím, co tam mám v tom deku.
protože teď už si vůbec nepamatuju, co mi může přijít. Oh, sakra, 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 sakra. A, ok. Dobrý. Jo, yeah, to byla hezká hra. To byla napínavá, docela zajímavá hra. Lepší než ta první teda. 9-1, hurá! A kolik 30 minut má video. Já vím, že nemáte moc rádi dlouhý videa, takže to nebudeme zbytečně zase natahovat. Ty bláho, to hezky žehne, to vidím. To vidím u sebe poprvý. Vždycky se to viděl takových na streamu, že na Twitchi, u Trumpa, u Kripa, u Kolenta, tak dále, u Hafu. A už mám konečně taky svůj žehnoucí klíč. A takže dlouhý videa nemáte rádi, což už tam mi dali párkrát najevo, tak to nebudeme prodlužovat. Já bych to klidně dohrál tu arénu v jednom videu, ale vy byste se na to pak nekoukali. Tak vás nechám napnutý, jak to dopadne, jestli teda ještě zvládneme 3 výhry, nebo jestli to zase projedeme. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se zase uvidíme příště, ať už u arény, anebo u nějaký jiný hry. Tak čau.